hezký den, vítejte u Slovíčka. Vysoké teploty posledních dnů, radost pro milovníky slunce, starost pro lesníky, meteorology a taky zahrádkáře. Nejenom o tom budu mluvit s dnešním hostem, kterým je Jaroslav Doubek, vedoucí odboru životního prostředí Městského úřadu ve Žďáře nad Sázavou. Vítám vás ve studiu. Dobrý den vám i divákům. Meteorologové v posledních dnech varovali před vysokým rizikem vzniku požáru právě kvůli suchu a vy s tím konkrétně tady na Žďársku máte i zkušenosti. Ano, v posledních dnech se stalo zřejmě z důvodu odhozeného nedopalku, že zahořel les v prostoru Žákovských bahen nad Žákovou horou nad obcí Cighaj. Jenom díky včasnému zásahu lesníků ze správy Kinských a díky leteckému monitoringu se podařilo tento požár včas lokalizovat a díky tomu nedošlo k obrovským škodám na lesích. Vy jste vydali i určité upozornění právě pro obyvatele, návštěvníky lesa, aby se vyhnuli některým aktivitám, které by právě způsobovaly takové problémy? Ano, já bych chtěl využít této příležitosti a poprosit a vyzvat návštěvníky lesů, aby se v těchto suchých dnech pohybovali v lesích výlučně po cestách a nevstupovali do porostů a především, aby neodhazovali nedopalky cigaret. V lesích je zakázáno rozdělávat otevřené ohně, je tam zakázáno kouřit, takže kdo kouří v lese, porušuje zákon. A já bych chtěl upozornit, že tato činnost prostě může vést k tomu, že vznikne další požár. Pokud se tak stane a odhodí se nedopalek někde vedle cesty, tak to lesní ochranná služba je schopna monitorovat a včas zažehnat, ale pokud se to stane v lesích, hluboko v lese, jako v tomto případě, který jsem před chvilkou citoval, tak může vzniknout obrovská škoda. Jak to v současných dnech, teplých, suchých dnech vypadá v lese? No, les je významně stresován, postižen dlouhodobým suchem, které bylo už, jak víte, všichni loni. Bylo největší za poslední desítky let. Letošní rok je sice o trošku lepší, co se týče srážkové aktivity, nicméně v půdním profilu je obrovský nedostatek vláhy. A díky tomu jsou ty stromy významně stresovány, nedokáží odolávat ataků škůdců a nedokáží se bránit. Mm-hmm. Ono se to netýká jenom samotného lesního porostu, ale samozřejmě i s hubami je to asi problematické, s lesními plody. Ano, tak sezóna lesních plodů de facto skončila díky extrémnímu suchu, ani houby nerostou, takže i to je důvod, proč by návštěvníci lesů do těch lesních porostů vstupovat nemuseli. My se teď podíváme na to, jak to je v kontextu celé České republiky, protože jsem v úvodu zmínila, že sucho trápí celou Českou republiku, ale tady na Žďársku ta intenzita sucha je hodně vysoká. Poprosím teď režii o graf a vás poprosím o komentář. Ano, tak na těchto obrázcích tady vidíte, ta fialová barva, to jsou ty největší zatížení nebo ten největší deficit srážek. A sucho v půdním horizontu. Takže tady vidíte vývoj za poslední 4 týdny. To je nejvíc fialové, to je současný stav. Takže z toho vidíme, že Vysočina, Žďársko, Jihlavsko je extrémně zasažena. A znamená to pro nás tolik, že v tom půdním horizontu je 20-30% normální vlhkosti srovnáno s normálními roky. Uh-huh. A to má právě vliv na to, že ten porost se nevyvíjí asi takovým způsobem, jak by měl a nahrává to právě tedy rozšiřování škůdců v lese. Ano, přesně tak. Zdravotní stav těch stromů je velmi špatný a potom každý sebe menší atak buď škůdce nebo prostě jiných činitelů má důsledek ten, že ten strom umírá. Uh-huh. Což se děje. Samozřejmě vidíte v té přírodě, že některé stromy už se zbavují listí, protože to je asimilační plocha, z které je výpar. To samý dělá i ten smrk v lese, že se zbavuje těch nejstarších ročníků jehlic a tím i klesá prostě potom jeho odolnost vůči škůdcům. My se bavíme o tom, že voda chybí nejenom v té svrchní půdě, svrchní části půdy v té hrabance, ale i chybí ta spodní voda, která je taky velmi důležitá. Ano, je to přesně tak. Je tady i významný deficit, a to nejenom na Vysočině, významný deficit podzemních vod. Už se nám stalo, že jsme museli i v některých oblastech Žďárska vyhlašovat opatření obecné povahy, zákaz užívání pitné vody pro některé účely, jako je například zalévání zahrádek nebo napouštění bazénu. Mm-hmm. Důvodem jedna věc, to je jasné, dlouho nepršelo, jsou tedy ty vysoké teploty, což je důsledek asi klimatických změn a možná i činnosti člověka. Dalším důvodem ale je i třeba nehospodárné nakládání se zemědělskou půdou. Viděl byste v tom taky ten důvod?
Ano, určitě ano. Hospodaření na zemědělské půdě je významným faktorem, který ovlivňuje to, jestli ty srážkové vody, které u nás padnou, jestli v tom území zůstanou, anebo jestli rychle odtečou. Musíme si uvědomit, že 2/3 území České republiky tvoří zemědělská půda. Takže rozhodujícím pro to, jaký bude vodní režim v krajině, na to mají prostě zemědělci a stát, který nastavuje dotační pravidla, která motivují zemědělce, jak se mají na té půdě chovat. A ta v současné době, byť jsou tady některé dílčí posuny, pořád neodpovídají potřebám a veřejné poptávce. Mm-hmm. My teď vidíme ještě další graf, který tedy signalizuje nasycení půdy. Je to přesně tak. Na tomto grafu vidíte, ty žlutý a oranžový tóny znamenají, že ta půda je nasycená z 30% normálního stavu. Takže vidíte, že 2/3, 3/4 republiky jsou ve významném deficitu. Tady na Vysočině to opravdu dělá 30% z toho normálního stavu. Uh-huh. Už jste zmínil, že v podstatě toto počasí nahrává rozšiřování škůdců. Tím nejzávažnějším, pokud to tak můžu říct, je tedy kůrovec neboli líkožrout smrt. Obráceně líkožrout smrkový neboli kůrovec. My tady máme nějaké obrázky a zkuste nám říct, jak jsme na tom právě s líkožroutem smrkovým neboli kůrovcem na Žďársku. Tak na Žďársku ta situace není ve srovnání se zbytkem republiky nikterak špatná. Nicméně opět bych chtěl využít této chvíle a apelovat na vlastníky lesů, aby se šli do svého lesa podívat v pravidelných intervalech, aby sledovali opticky zdravotní stav a vývoj svého lesa, začne-li smrk řadnout, rezavět koruny, je potřeba neprodleně kontaktovat odborného lesního hospodáře a domluvit se s ním na dalším postupu. Důležité pro vlastníka je, má-li naplnit lesní zákon, aby zasažené dříví, kůrovcem zasažené dříví z lesa včas odvezl. Včas znamená před výletem brouka. Pokud to nestihne, poruší lesní zákon, to je jedna věc. Druhá věc, ty brouci vylétnou do jeho vedle stojících stromů a způsobují mu násobně větší škodu, která se může přenést i na lesy sousedních vlastníků. Jak se pozná strom zasažený kůrovcem? Už jsem to malinko nastínil. Strom zasažený kůrovcem pozná vlastník lesa podle toho, že na borce na kůře těch stromů uvidí záletové otvory, uvidí pilinky, jak se ten brouk prokusává kůrou, uvidí smůlu. Ten strom se snaží toho brouka zavalit smolou, takže ten strom významně smolí. A pokud se mu to nepovede, tak začne ztrácet jehličí, začne chřadnout, začne reznout. Takže ten vlastník lesa z dálky uvidí reznoucí vrcholky svých stromů. Mm-hmm. Jakou máte zkušenost právě s tím, zda vlastníci se pokouší s tím něco dělat, anebo prostě nechávají ty stromy být, jak jsou? Většina vlastníků je naprosto zodpovědných a snaží se a účinně se snaží ten proti tomu kůrovci bojovat a včas to dřevo ze svého lesa odvést, protože jsou si vědomi, že pokud tak neučiní, tak na jeho lese vzniknou násobně další škody. Takže je to i v zájmu toho vlastníka, aby to udělal co možná nejdříve před výletem toho brouka. Jenom tady možná upozorním, nestačí ten strom pokácet, ale je potřeba ho i před tím výletem toho kůrovce odvést z lesa. Takže někteří vlastníci lesa strom pokácí, vyklidí ho k hraně lesa, na kraji lesa a tam ho ponechají. Toto nestačí. Je potřeba tu kládu postiženou odvést na pilu nebo odvést mimo les do vzdálenosti alespoň 1 kilometr. Pokud se dotkneme přímo městských lesů, tak jaké procento té plochy je zasaženo aktuálně kůrovcem, nebo pokud se podíváme na čísla z loňského roku? Městské lesy mají problém s kůrovcem naprosto minimální, protože tady místní podmínky a dozor odborníka prostě hrají svou významnou roli. Uh-huh. Pokud se podíváme na příklad Šumavy, tam se přistoupilo k trošku jinému řešení. Váš názor na to? Můj názor na to je takový, že celospolečenská objednávka při vyhlašování Národního parku byla taková, že zachováme zelené srdce Evropy, Šumavu v její podobě taková, jaká je, proto se Národní park vyhlásil. Nicméně následný vývoj a systém spravování Národního parku, orgány ochrany přírody nevede k cíli, pro který Národní park byl vyhlášen. Jo, tady prostě dochází k tomu, že obrovské plochy lesa jsou obětovány a výsledný efekt nebude jiný, než že zase vzniknou stejnověké porosty smrku.
Vy se o tomto tématu, o kůrovci a o možných poškozeních lesa, o tom, jak se starat o les, bavíte s dětmi ze základních škol, protože už několikátým rokem probíhá akce s lesníkem do lesa. My se určitě k tomuto tématu ještě dostaneme. Mimo jiné, jim tam ale říkáte větu, kterou jsem si já zapamatovala, že pokud oni, ty děti jednou vyrostou a budou se starat o les, aby k tomu přistupovali se selským rozumem. Ano, ano, já je žádám o to, aby jednou, až budou dospělí a budou rozhodovat o mnoha věcech, nejenom, že se budou starat o les, ale možná budou rozhodovat z pozice politiků nebo prostě odborníků v různých oblastech, budou rozhodovat o této situaci, tak aby uvažovali selským rozumem, aby se sami ptali sami sebe, co se jim víc líbí, jestli zdravý zelený les, který plní veškeré celospolečenské funkce, nejenom produkční funkci, a nebo jestli se jim líbí obrovské plochy odumřelého lesa, které jsou vydávány za divočinu v srdci Evropy. Zmínili jsme kůrovce. Jací další škůdci neprospívají lesu? Tak těch škůdců je celá řada. Jsou to různý houboví patogeni. Je to dalších mnoho i blanokřídlých nebo jiných druhů prostě kůrovců, který na každé dřevině prostě parazitují a každá vlastně rostlina, každý strom, každá dřevina má svůj velký okruh škůdců, kteří se právě rozvinou v situaci, kdy ten strom není v optimu, ve zdravotním optimu, kdy není v pohodě. A potýkáme se tady na Žďársku ještě s nějakým takovým škůdcem, třeba v takové míře jako s kůrovcem? V takové míře rozhodně ne. Třeba jste si určitě všimli, že v minulých letech chřadli olše, což je právě způsobeno jedním druhem houby, který tu olši poškozuje. Pojďme se teď vydat už od těch tropických suchých letních dnů k tomu, co nás čeká podzimní a zimní období. Jaká je práce lesníků v tomto období v lese? Tak lesník v podzimním období zajišťuje mimo jiné třeba péči o vysazené kultury, musí je ošetřit proti zvěři, to znamená natřít terminální vrcholy, dokončuje na konci léta. Případně ožnutí těch kultur, aby je následně buřeň, velká vzrostlá tráva v tom podzimním a zimním období nezalehla a tu výsadbu nepoškodila. Mm-hmm. Co se týká nějakých prořezávek a těžby v tom lese, to je možná otázka taky tohoto období podzimního? Takhle obecně těžby se dělají v průběhu celého roku. Vlastník lesa, který prostě se o svůj les stará profesionálně a jeho situace mu to umožňuje, tak soustřeďuje ty těžby mítní, ty těžby těch velkých stromů na zimní období, kdy nejméně poškodí les a to dřevo pak je v lepší kvalitě. Ty prořezávky a ty výchovné zásahy, ty se dělají v průběhu roku. Ano. Mm-hmm. Pojďme ještě zmínit, jak velká je plocha těch městských lesů, o které vy se primárně tedy staráte. Já to malinko upřesním, o ně já se nestarám, o ně se stará pan inženýr Leština jako lesní správce a výměra těch lesů je 270 hektarů. Uhum. A v jaké části teda bychom je nejspíš našli? Protože probíhají i jakési prohlídky těch městských lesů. Ano. Vždycky ty osoby, které mají na starosti vlastně lesy a rozhodování o lesních porostech, tak projíždějí pravidelně si městské lesy. Je to v oblasti jihozápadně a západně od města, to znamená za Žďasem, za podnikem Žďas a v oblasti Vetly, vetelské soustavy. Uh-huh. Už jsem zmínila ten projekt s lesníkem do lesa, tak pojďme si o něm říct něco bližšího. Kolikátým rokem probíhá a proč vlastně tenhle ten projekt vznikl? Tak tato akce se opakuje už, nebo takhle proběhla už čtyřikrát. Tento projekt má za cíl seznámit děti školního věku, čtvrtých tříd speciálně, které tuto věc mají ve svých učebních osnovách, seznámit s tím, jak ten les roste, jak žije, proč vlastně ho lesník a člověk pestuje, jaké užitky z něho jsou. A představujeme na této akci celý proces pěstování lesa nebo vzniku lesa od sebrání osiva, zalesnění, přes péče o kultury, výchovu, těžbu až po následné zpracování. Takže chceme, aby si děti uvědomili, že to než zasednou doma ke stolu, který je ze dřeva, nebo lehnou si do postele, která je ze dřeva, takže musel proběhnout určitý proces a že ten proces trval třeba 100 let. Kdo přišel s tím nápadem, kde vznikla ta prvotní myšlenka?
S tím nápadem, pokud si dobře pamatuji, přišel pan inženýr Leština, právě správce městských lesů. Mm-hmm. A jaké jsou ohlasy od jednak těch dětí, které se účastní toho projektu, a třeba i od pedagogů, kteří tam jsou jako dohled? Ty ohlasy jsou musím říct, bouřlivé, a to je i ten důvod, proč jsme dostali od Rady města zadání, abychom tuto akci rozšířili na žáky všech čtvrtých tříd ve Žďáře, což jsme už my nebyli schopni jako odbor životního prostředí zajistit vzhledem k rozsahu, takže jsme požádali společnost Kinských, akciová společnost, kteří nám jako profesionálové v oboru lesnictví též pomohli a polovinu dětí čtvrtých tříd, o ty se starají oni. My jsme na několika ročnících taky z televizí Vysočina natáčeli a viděli jsme, že tam je několik stanovišť, tak určitě to obnáší i velké personální nasazení. Takže pojďme si říct, kolik lidí se stará o to, aby připravilo jednotlivá ta stanoviště. Z městského úřadu se na zajištění této akce podílí zhruba 30 lidí, kteří prostě mají za úkol zajistit ta stanoviště, připravit všechno zázemí, potom de facto doprovází i ty děti a pedagogy po těch jednotlivých stanovištích, protože ta akce se děje na vycházkovém okruhu přímo v lese. Ta jednotlivá stanoviště potom obsazujeme odborníky z jednotlivých oblastí. Není to tedy čistě akce městského úřadu, ale podílí se na ní i externí osoby a subjekty. Můžeme zase být konkrétnější. Vím, že tam jsou zástupci Lesů České republiky, mysliveckého spolku, jsou tam policisté, hasiči. Přesně tak. Krajský úřad Kraje Vysočina zajišťuje jedno stanoviště. Stora Enzo nám zajišťuje pravidelně stanoviště těžby. Hospodářská úprava lesů, Ústav pro hospodářskou úpravu lesů se sídlem v Brně nám zajišťuje také nebo pomáhá Kinským ze zajišťování těch stanovišť, takže opravdu mimo těch, co jste vyjmenovala, to jsou to tyto další. Vy sám máte na starosti právě stanoviště o kůrovci a s dětmi probíráte teda tak nějak jazykem jim blízkým, co je to za škůdce a jak může ohrozit ty lesní porosty. Ano, určitě. Já jim popisuji, proč se o tom Broučkovi vlastně na tom stanovišti bavíme, jak obrovský dopad může mít, pokud tohoto škůdce nijak nemonitorujeme a nezasahujeme proti němu. Protože naším primárním cílem je dopěstovat ty lesy do mýtného věku, do těch 100 let. Kdybychom se o toho kůrovce nestarali a nezasahovali, nemonitorovali ho, tak bychom dospěli ke stavu jako na Šumavě, což si v hospodářských lesích nemůžeme dovolit a lesní zákon to přímo zakazuje, tento stav. Mm-hmm. Musíme říct, že děti jsou taky motivovány k tomu, aby poslouchali a něco si zapamatovali a odnesli, protože tam probíhá taková jakási dílčí drobná soutěž. Určitě. Aby děti bedlivě poslouchali, tak je motivujeme tím, že na každém stanovišti po zodpovězení toho výkladu dáváme několik kontrolních otázek. Ty děti vlastně to mají jako soutěž za splnění, za vyčerpávající odpověď na ty otázky, které předtím byly předmětem toho výkladu. Dostávají žetony. V součtu těch žetonů potom se určuje vítězné družstvo, které dostává ceny. Takže pro děti je to soutěž od začátku do konce, pro většinu z nich se šťastným koncem. Výborně, tak já vám děkuji za to, že jste přišel do studia, za to, že jsme si mohli popovídat jednak o těch aktuálních tématech i o těch, která nás nebo vás jako lesníky čekají. Možná ještě v závěru naposledy důležité upozornění ještě pro ty nadcházející dny, kdy ještě bude přetrvávat to velké sucho. Ano, opakovaně prosíme návštěvníky lesů, aby nevstupovali do lesních porostů, neodrazovali nedopalky cigaret a drželi se výlučně po lesních cestách a turistických značených trasách, aby právě nedošlo k zahoření v hloubi porostů, které by se velice těžko řešilo. Jaroslav Doubek, vedoucí odboru životního prostředí Městského úřadu ve Žďáře nad Sázavou, dnešním hostem pořadu Na slovíčko. Díky za vaši návštěvu a doufám, že zase brzy se na obrazovkách televize Vysočina uvidíme. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. S vámi, milí diváci, se také loučím a zase za týden na viděnou.